ste mne a ja nevidel vás. Ale nevidel som vás, pretože som utrh vás. Nevidel som vás, pretože som nemiel čas. Nevidel som vás, ale tak to není včas. Vrace sa domů a niekoho tam zastřelit. Možná, že vám to vyjde, môžete sa odstřelit. Môžete sa odstřelit, když máte svoji naději. Môžete sa odstřelit, když vám nikdo nevěří. To bylo a takhle to bude, jenže v tomhle televize, jo, v týhle ty nudě. Viděl jsem, jak se lidi střílej. Viděl jsem, jak se lidi mílej. Viděl jsem spoustu divných věcí. Viděl jsem i politický keci. Seděl jsem v poslanecký sněmovně, ale najednou binga byli na mě. Najednou jsem je rozcupoval a pak jsem si už zase vůbec nestěžoval. Nestěžoval jsem si, protože jsem tam vůbec ani nebyl, jo. DB produkce, co máme v ruce, co máme v ruce, no možná jenom srdce, naše srdce vyrvaný z těla. Hardcore beat, můžem tady žít? Hardcore beat, vytrhávat a mít. Hardcore beat, můžem tady žít? Hardcore umít. Yeah. Když vyjdu na ulice, vidím jenom opice. Když vyjdu na ulice, je to jenom slepice a na paprice. Jenom když vyjdu na ulice, je to jenom můj divný hardcore. Ale je to jako dát si přes lízátko pravý, anebo to levý, šňupnout si a pak už nikdo neví, jaký je svět, jestli dobrý nebo blbý. Je to jenom naše divná naděje a tak se nám už nikdo nesměje. Vždyť politická scéna, ta se vám vysměje. Vysmějeme sračky, když já melu z pračky. Hardcore beat, můžem tady žít, už si se s váma rozloučit a něco taky mít.